Lidi, já mám pro vás vlastně špatnou zprávu. Já si budu končit s YouTubem. Jako teď si fakt nedělám srandu prostě. Já nevím proč, ale přijde mi, že mám mega málo odběratelů. Já vím, že 323 je hodně, ale můj rekord, který jsem někdy chtěla dát, je 1000. A to nedám, protože na Vánoce jako dostanu nový telefon a prostě to nedám nikdy. Lidi, já jsem vás mega ráda a čau. Taky mně přijde, že mě někteří lidi hejtujou a jako třeba když omylem napíšu, když umývám okna, tak prostě tam dám omylem nějaký i. Ten borec mě hnedka jako začne hejtovat. Určitě se podívejte na to video a prostě dejte mi odběr, abych neskončila. Miluju vás, čau.